Dobrý, už to asi jede, takže Maldo, jede to? Potřebuji Maldu, aby mi první řekli, jestli už to jede. Musíme počkat na Maldu, protože jestli to nejede, tak to bude špatné. Dobře, takže už asi jedeme, takže zdravím všechny, já jsem Flygun.cz, možná mě někteří znáte, někteří ne. Protože sbíráme na děti, tak jsem si tady s sebou dneska vzal mého malého bráchu Šmejda, co řekneš? Tady mluv, pozdrav je. Ahoj. No. Co ještě? Se nemluvil dlouho. Ano, a jak se jmenuješ? Tobiáš. Výborně. Tak co, Maldo, jede to všechno? Asi ano. Takže já budu hrát Black Ops 2 multiplayer. Doufám, že vám to nevadí, je to trošku skok od těch ostatních her, co se tady dneska jelo, Minecraft, League of Legends. Jo, vidím, tak, kolik už je nazbíráno? 59 tisíc, to je hezké, co? Taky bys chtěl mít tolik peněz, co na hračky, ale máš smůlu, protože to nejde tobě. Tak. Mi to taky jde. Co ti jde? Nahoře počítači. No, vidíš. Takže. Ok, lagy trošku. Bohužel nejsou komentáře, takže nevím, jestli máte lagy nebo ne. Takže já zkusím jednu hru si zahrát a uvidíme, jestli budou lagy nebo ne. Když tak mi Maldo napíš potom, jak to vypadá. Maldo je taková moje pravá ruka, bohužel nejsou ty komentáře, takže musím jet takhle. Tak, teď už jdeme na Black Ops 2 multiplayer. Hrál jsi někdy Black Ops 2 multiplayer? Ne, já tež ne, ale jo, trošku. Docela mi naštval poslední dobou, že, nebo ne poslední dobou, ale k této hře jsou DLCčka za peníze. Já jsem si jedno koupil, nebo spíš Mazi mi koupil jedno DLCčko a nedá se vypnout, takže to teď více, takže to trvá déle, než vám to najde hru a tak dále a tak dále. Počkat, já ještě bych chtěl, kdyby se vám to náhodou seklo, tak je to... jo. Laguje mi to zaspamované PM. Jo, já nevím, proč se to laguje, to je asi tou kvalitou, protože 720p jenom, no. Někteří to utáhnou, někteří ne. Já se můžu podívat do nastavení. Co bych tady mohl změnit? Mohl bych tady snížit max bitrate, anebo dát těch 360, no. Tak já můžu snížit rozlišení teda. Tak já teda snížím rozlišení. Na kolik? 80, tak to snížíme. Takhle. Maldo, na kolik to mám snížit to rozlišení? Napiš mi to, když tak. Tak, apply, OK. Dobře. No a já už jdu teda hrát, takže. Jo. Takže jdeme na to. Dáme si jeden free for all, jen tak na rozehrání. Co ty hrajíš za hry, Šmejde? Hraju auta a dole hraju radši nějaké hloupé auta. No. A přitom se mi bouraj. Jo, takže auta hraješ, jo? Jo. Jak jsem říkal, ty nové DLCčka, to trvá, než to najde nějakou hru. Já vždycky, když livestreamuju s Mazim, tak máme takovou domluvu, že když tam je několik lajků a blabla, tak něco udělám. Vždycky je to tak, že zaspívám, takže tentokrát tady nebudou lajky, ale když přispějete co nejvíc, tak něco zaspíváme na konci, že? A bude to sranda jako vždycky. No. Šmej tady bude ale asi jenom na chvilku, jenom do té doby, než nedostane hlad a zase neodejde. Jak to máš ve zvyku, že? Jo. No. Dobře. Tak už se nám načítá první hra na mapě Plaza a je to Free for All. Dobrá, já jsem dlouho nehrál, takže mi musíte dát trošku her na rozehrání. No, teď se mi trošku i seká hra, ale to je těma serverama. Nejsou tady dedikované servery a kvůli toho se to tak laguje. Moment, tak. Ježiš, tady už jeden upravoval jsem si myš a už mě zabil. Dobrý, jdeme na to. Tady jdem běžel. Běžel tam, že? Tady taky jeden běžel a zabijem ho teď, jo? Já. Tak a už je mrtvý. Co, čemu se směješ? To není žádná sranda.
Dobře, a je nad námi, je nad námi. Ty jo, tady je taky jeden, zabil nás. Je, už tam jeden běžel domů. Ty nesmíš se smát, když umřu. Musíš se smát, když umírají oni. Tak, správně. Tak, a utíkáme. Výborně. Dáme si, tam byl jeden. Musíme si dávat bacha. Dobrý, je po něm. Teď se směj. Až když on umře, tak se směj. Tak, správně. Až umřu, tak musím zčeknout, jestli je všechno OK. Když vám zamrzne obrazovka, tak jsem ve Windowsu. Tam je nahoře. Už tam není. Viděl jsi to, jak najednou zmizel z mapy? Uh-huh. No. Tam je jeden. Tam je jeden a tam je druhý. Double kill, viděl jsi ten double kill? To bylo, co? Tam je další. Ne, máme Helmstorm Missile, musíme teď tam střelit na ně. A tam je, tak to je fail. Výborně, jeden je mrtvý, aspoň jeden. Ale mezi tím jsme umřeli my, to je skvělá šance zčeknout, jestli je všechno OK. Maldo, je všechno OK, dokonale to jde. Bravissimo, gracias, señor Malda. A my jedeme dále. Jsem ho viděl. Tam byl někdo, nebyl tam nikdo. Musíme hodit care package. Uh-huh. Tak ho hodíme tam. Tam jsem viděl. Kůrník, tam jich je trošku hodně. Jo, tam jich je trošku hodně. Tam je, jsem ho viděl. Jo, už je po něm. Jo. Bohužel to je livestream a Šmejd má někdy tendenci mluvit zprostě, tak doufám, že to dneska nebude. Že dneska nebude mít své dny, i Šmejdi mají své dny. Jo, tak, jsem první, 11-4, ano, on mi zabil taky, ale. Tak. Tak na konci zaspíváme nějaký song. Malda třeba bude mít na výběr, protože on je jediný, kdo může psát komentáře. Malda je můj dlouholetý kamarád. Je po něm. Je tam taky. Ukáž. Tyjo, počkat. Vůbec o nás neví, jsou tam dva. Dobrý. O, on pořád žije. A teď už nebude. Aha. To je co? Ale ty nemůžeš hrát takové hry, ty můžeš hrát možná tak auta, brum. Tady je. Pim. Co je pim? No auta. Auta jsou brum. Zavolka, pim. Jo. Já. Maldo, napiš mi, jestli je všechno OK. Maldo je technik. A komentář je tam vypl. Co to je za technika, ten Maldo? Já tam je. Tam je. Už jsem utek. Neutek. Je, čau Flygane, čau. Hraju s nějakým Čechem. Dobrá náhoda. Ten se mi snažil to ukradnout. Viděl jsi to? Jo. A víš, kdo nejvíc krade? No. No. Přežil jsem to. Mám RCXD. Wing. Tam je další. Ne, utíkáme. Ono nás bude vědět, že jdeme tu dma. Věděl to, ale umřel. Tak, teď se tady schováme a dáme si, dívej, tady máš i ty své autíčka. Ten šmej, pomstíme se. No. Takže lidi, přispívejte, jsem moc rád, že můžu být součástí tohoto livestreamu, konečně taky děláme něco pořádného, ne pořádného, ale něco dobrého, takže přispívejte, už 60 tisíc. 60 tisíc, to je super, vůbec jsem se netrefil. Dívej, jak jsem se netrefil teď. Jeden tam utíkal. Díky moc. Takže přispívejte určitě a na konci bude sladká odměna. Dobře. Až umřu, tak zase zčeknu, jestli je všechno v pohodě. Já někoho slyším tady, ten se tam vykecával. Rich boy, please. Znáš Niky Tučkovou? Uh-huh. Jo, kdo to je Niky Tučková? Slyšel jsi písničku Rich boy? Uh-uh. No, to buď rád. Tvůj život by už nebyl stejný jako býval. Tam někdo střílí, já ho slyším, někdo tady bude.
Dívej se, jak tam kempil. To je her. Chce se mi zvracet z něho. Já taky. Jo. Hlavně nezvracej. A mi funguje mikrofon ještě. Aspoň tak rok, aby ještě vydržel. Tak. Sedám po něm. A je po něm. Já mám zaplý Steam, je po něm, neboj, už jsem se o něj postaral, tam je nahoře jeden, ale my máme SMGčko, takže to je jenom na menší vzdálenost, víš? Aha. Tvůj bracha je borec, jsi borec, tady píše, no, neví jaký jsi šmejt, že? Aha. Jak zlobíš celé dny. Do pdole. Ty! Tohle je charitativní livestream, tady slušně. V mých videích tam můžeš mluvit jak fabrika, ale tady ne. Řekni, jak zlobíš mamku, co jí všechno děláš. Pleskám. Co jí děláš? Pleskám. Ty jí pleskáš? Ty jí biješ, jo? Ty jo, dívej, on tady pořád je, teď mě nezabije ten šmej. On tam čeká cel... A přispěl jsem 10 keč. Dobře, ty jen přispívejte jedno jakoukoliv částku, malou, velkou, prostě jste nejlepší. Když přispějete. A Ondra tady může být takový prostředník, takže Ondro, je tady všechno v pohodě na live streamu, běží všechno krásně, když on asi jenom poslouchá. On nemůže vidět, tak aspoň zvuk, ať je v pohodě. A jestli jdu dobře slyšet já, šmejt může jít slyšet trošku hůře, protože je daleko od mikrofonu. Ale ať aspoň jdu slyšet já. Tyjo, já jsem dal 10 kilů v první minutě a teď už nemůžu najít nikoho. Ten tam lezl po železe. A umře, jo, už stačí jenom 1 kill a vyhráli jsme. A bude to tam. No, tak pojďte. Kdo bude ten poslední, který umře, tam ten. Je po něm. Já. Na prvním místě Flygun.cz. Víš, že to je Flygun.cz? Kdo? Ne. Kdo to je Flygun.cz? Já nevím. Tak, odběhnu na chviličku do Windowsu. Dobře, přepnu na tady, na moji plochu, vše je fajn fajnový, no to je skvělé, jestli je všechno fajn fajnový, tak si to můžeme i pustit na chvilku. Je to fajn. Ježiš, mě spadl Black Ops, nevadí, zapnem znova. Fajn fajnový, den se nám dělá nálada, prostě skvělá, je to fajn, je to fajn fajnový, pouštím sebou hity tutový a teď jsem si boukl do mikrofonu kvůli tebe. Máme se dneska fajn, je nám hej, dobře, to by stačilo, tak kolik, 60 tisíc už, to je skvělé, tak zapneme znovu Black Ops, teď se vám to možná trošku sekne, Call of Duty Black Ops 2 Multiplayer, dobře, už ho zase máme tady připravený, všechno fajn Maldo, všechno fajn fajnový. Počkám na Maldu, až mi napíše, že je všechno fajn fajnový. Asi ano. Dobře, takže jdeme na to. Jdeme zase na Black Ops 2. Takže, public match a teď si dáme třeba, dáme si nějaký party games. Tam může být gun game, sharpshooter, one in the chamber a stick and stones. Stick and stones, ne, to bylo v Black Ops 1, tady už to myslím není. Tak. Fajn fajnový, super. Takže si počkáme, až někdo přijde, jak jsem říkal, to DLCčko tady nejde vypnout. V Modern Warfare 3 jste měli možnost vypnout DLCčko, ale tady to tak není a kvůli toho vám to déle trvá hru, protože vy se můžete spojit, můžete hrát jenom s někým, kdo to DLCčko má. A to je ten problém. Mě někdo pozval do hry a to je dobrý, ale já chci zahrát Party Mix. S hodně hráči, ale se třema hráčema to nemá smysl hrát. Waiting for three more players, takže stejně musí přijít další. Gun game je o tom, že máte zbraň a když s tou zbraní někoho zabijete, tak máte další zbraň a takhle musíte přijít asi přes 18 zbraní. No dobře, takže si dáme zatím ještě jednu normální hru, já si zatím upravím score streaky tady trošku. Já si dám UAV... Lightning Strike a Stealth Chopa. Dobře.
Já to pořád, já prostě to musím pořád kontrolovat. Tak, dáme si Ground War, ne. Dáme si Ground War. Jestli nám to najde nějakou hru z propadené DLCčka. Ale jo, našlo nám to hru skvěle a hrajeme proti jednomu klanu, no tak to není zas tak... To není dobrý, ale já teď hraju s tím klanem, a už zase nehraju s tím klanem, no toto. Ale jo, hraju už s tím klanem, už zase nehraju s tím klanem, ach jo. Hraju proti tomu klanu. Jo jo. A, máme tady Čecha, zdravím Pivsona.cz, jestli když se dívá, a i SK Zabijáka. A CZ Honzík špatný, čau Honzíku špatný, doufám, že nejsi tak špatný, jako máš ve jméně. Že? Ještě se ti nechce spát? Ty jsi rebel, že? Ty chodíš spát. Ty chodíš spát ráno. Tak. Maldo, už si připravuj písničku, kterou budu muset zpívat na konci. Tvojí oblíbenou. Protože Malda je jediný, kdo může komentovat. No, toto. Tak, jakou si dáme zbraň? Já zkusím AN-94, trošku se mi to seklo, ale... Tam je člověk, je tam je. Tak, už to je, ne, ten je můj, víš, já teď hraju, když je nad ním to zelené, tak toho nesmím zabít. Čaute všichni, čaute. Jsem rád, že se někdo přidal ke mně, že jste se na mě napojili. Tak, jeden umřel. O. Jdou po nás zezadu. Kde je? Ou. Ou, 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 ou. Díky moc. Nevím, jestli AN-94 byla ta nejlepší. Ne, ten je můj. Tam. Ne. Odkud? Tam. Ou. Taky má AN-94. No jo, to hraje, když hrajete proti klanu, to jde těžko. Ten je můj. Když má nad sebou to zelené jméno, tak je můj. Víš? Ti, kteří nad sebou nemají jméno, tak proti těm hraju. Kde je? Já je nevidím. Aha, za mnou. Uf, jsem se zlekol. Tady další. A tam byla Bouncing Betty. Kde jsou? Tam je. Tady. Ta jeho hlava šla vidět, ale už je po něm. Viděl jsi tu jeho hlavu? Tak víte co, kašleme na AN-94, snajperka. Zkusíme snajperku, jak je trošku srandy tady. A to je domination, to bude na dlouho. Jestli tady budu tak dlouho failit, tak to nebude dobrý. Tak tohle už ale zabijte, vždyť je to jednoduchý. Tady byl někdo za námi zase, jo? Tam je jeden. Nebo není? No byl. A dal si double bouncing betinou, to jsou kempeři. To jsou kempy, tady je jeden. Sakra. Kap 40, no toto. Tak, jdeme snipe. Co tady mám dávat nouskoupy na něj ještě, že ho zabili? Ty jo. Tak, jeden mrtvý. Ne. Zachraňte mi někdo, prosím. Zachraňte vojína Flygana. Ne. Okej, konečně jsem se spavl někde jinde. Tak, já. Dobře, já. Tak ještě. Tam šla věda hlavého. Tam je. Tyjo, já jsem vůl. Ne. Díky moc. Ale teď tady failím. O, tady jde jeden. Pomstím tě, kamaráde. Pomstil jsem tě. Tam. Ne, tam nepůjdem radši. To je špatná ulička. Jsou špatní lidi. Smradlaví. A nejsou vypraní. Tam byl. Já vím, ale umřel, nikoho jiného. Nikoho nevidím. Ani mě nebaví už kempy, já to prostě nevydržím. Tam byl. Hitmarker. Tam byl. Tam byl Pimp My Ride. Exhibit tam byl. Já. Pistolku má. OK, dáme si něco jiného, protože už mi to přestává jít. Dáme si zase PDVčko a zase to s tím rozjedem. Tam byl. Nikdo tam nebyl. Jsem? Jak tam běžel?
Musíme rychle. Berou bot. Pomůžu ti? Super, Bčko je naše, tohle ještě zabijem. A tam jsou dva, tak zabijem oba, co ty na to? Spray and pray, PDV, PDVčko overpowered, omlouvám se. Ježíš, snajpera. Aha. A, on je tady už. Ne, a byl ještě tam. 9:10, špatné. Tady si nepůjdem. Kam bysme nešli? Tady. Ale půjdem, půjdem. Tam je nějak hodně lidí. Dobře, dobrý Helmstorm. Pimp, pimp, pimp. Pimp my ride zase? Aha. Si nějak často díváš na tom pimp my ride, ne? Aha. No si myslím. Já mám online na... Já nemám online. Jak to, že se mi tam ukazovalo, že mě někdo pozval? Tak já si dám online, ať se na mě můžou pojít ligy. Teď se to trošku sekne, protože Steam je trošku zasekaný, když... Trošku se mi to seklo, dobře, mění se kolo, tak. Takže Maldo. Všechno fajn? Celou hru máš seklý obraz, jak to? Takže to nejde. Na co já jsem tady mluvil, když to nejde?